Vítám vás u 12. pokračování Let's Playe na hru Doom 3. Stále jsme v laboratoři Delta, ve druhé části přesně. A... sakra, to neví, že se nedělá rušit někomu proslov. No, každopádně jsme v druhé části laboratoři Delta stále. Cestě k hlavnímu portálu. Co to bylo přímo do PDAčka? Dobrý. Myslím, že teď je klid, tak se můžeme mrknout. Toto je zvukový záznam hlavního lékaře Petra Raleja ze dne 29. října 2145. Ve snaze najít způsob, jak zpomalit ten divný nárůst demence, jsme už vyčerpali všechny známé způsoby medikace, ale ještě čekám na další údaje, které mi mají poslat psychiatři ze země. Možností však stále ubývá. Zhruba 80% všech jedinců trpí prvních 48 hodin po návratu z expedice se znaky lehké neurózy. Do 72 hodin se u 75% pacientů projeví výrazné známky paranoidních vidin a sklonu k násilí. Tyto jedince jsme izolovali v naději, že najdeme patogen. Dosud se nám však nepodařilo najít žádnou biologickou kontaminaci, která by vedla ke zmíněným drastickým změnám kognitivních schopností. Zdá se, že ať už je ten patogen jakýkoliv, napadá vyšší funkce mozkové a bez následku zanechává akorát bazální funkce mozkového kmene. Dle našich vlastních poznatků vysoké procento subjektů ztrácí schopnost racionálního uvažování a komunikace. Poté se začnou projevovat fyzické změny. Subjekty z této skupiny zřejmě atrofují. Pokožka jim bledne, svaly zakrňují, kosti, zuby a nechty jsou téměř průsvědné. Jsou šlachovitými troskami svých bývalých já. Za celou svou kariéru jsem nic takového neviděl. Budeme pokračovat v pozorování. Toto je zvukový záznam hlavního lékaře Petra Raleja ze dne 1. listopadu 2145. Pacient 0432, vojín Steve Jensen z obrněné pěchotní divize UAC Darklight, dnes zemřel na následky střelného poranění, které si sám způsobil. Došlo k tomu zhruba 110 hodin po jeho návratu z expediční mise. Vojín Jensen trpěl paranoidními představami a pokročilou demencí. Léčba byla neúspěšná. Byl posledním, kdo z jeho skupiny přežil. Čtyři vojáci, kteří byli na stejné misi jako on, podlehli po krátké době zraněním, která tam utrpěli. Před svou smrtí křičel Wayne Jensen v češtině a ještě nějakém jiném jazyce něco o hordách démonů požírajících duše. Tu druhou řeč se nám později podařilo identifikovat jako aramejštinu. Z bezpečnostních důvodů jsem ve své kanceláři zabezpečil jisté množství výzbroje. Ještě mrkneme, jestli je tam nějaký záznam. Zase trochu pomůžu, no. A, takže to máme skříňku 112.
12 a kód je 5, 3, 8. Tak, ještě prosím vás vteřinku vydržte, někdo mi píše, já rychle odpovím a jdu zase hrát. Vyřízeno. Děkuji za vaši trpělivost a jdeme dál. Tvoje snažení je tak zbytečné. Už brzy si vezmu tvou duši. Jo, keci máš dobrý, ale skutky... Jo, o nich už se tohle říct nedá. A někdo tam jde. Zemřeš. To je dobrý, říkáš, že zemřeš a přitom zdecháš. No pojď, pojď. Kver máš sice slušnej, ale je ti to k ničemu, když s tím neumíš. Díky bohu, nejsi jeden z nich. Myslel jsem, že všichni zemřeli. Já pomáhal jsem jim. To šílenství, které způsobilo otevření jiné dimenze. Podívej, nemáme moc času. Ochranný stabilizátor v portálu skolaboval přesně poté, co Betruger vzal ten artefakt, který jsme našli v ruinách. Prošel s ním portálem a peklo ho následovalo. Teď mi pomoz. Zkusím zprovoznit teleportační systémy. Kolem nás je všechno zničené. Existuje jediná cesta přes tuhle část komplexu. Najdi funkční plazmový induktor. Ten jediný potřebuji, aby byl teleport funkční. Podívej se po něm v operační místnosti. Mám bezpečnostní povolení odemknutí dveře. Nemáme moc času. Pospěš si, prosím. Dobrá tedy. To nevede. Ježišmarja, kam že říkal, že to mám jít? Operačního sektoru, tak to bude tady. To očividně jde dobře. Sakra.
muset najít jinou cestu. Slyším nějaký klepání. Super. Ach jo. Takže. No jo, když zruším uzamčení, tak asi odemknu i ty celé. Vlastně jenom ten výtah, že? Jo, to budu muset jít asi tam do těch druhých dveří. Začíná mi docházet munice. Varování, systém Halo je aktivní, přístup odvypnut. No, tak to musíme nejdřív vypnout. Zdravotní hlášení 16.8 2. listopadu 2145. Pacient 042 Steve Jensen z Dark Light Amacord divize UAC zemřel včera v 15.43. Dwayne Jensen trpěl paranoidními představami a plnou demencí. Léčení bylo neúspěšné. Původní psychiatrické vyšetření naznačovalo pouze mírnou psychózu s řečí, motorikou a myšlenkovými procesy v normálu. Jedinou zjevnou psychickou poruchou byla paranoia. Viz vyšetření G.8.A vojín Steve Jensen 18. října 2145. Psycholog UAC Dr. Cooper vyšetřuje pacienta Steve Jensen, pohlaví mužské, věk 27. Steve, můžeš mi povědět o několika posledních týdnech? Nechci mluvit. Steve, jsem tu, abych ti pomohl. Už jsem zkoušel mluvit. Všichni si myslí, že jsem blázen.
Vy si taky myslíte, že jsem blázen? Oni, mý kolegové, nejsou doktoři. Já ti chci pomoct. Tam nic nemůže. Následující vyšetření během 72 hodin ukázala rychlé ubývání fyzických i duševních sil s chováním, které neodpovídalo žádnému známému vzorci. Období, kdy pacient reagoval, byla krátká a během vyšetření musel být upoután. Viz vyšetření H3-2 bojím Steve Jensen 21. října 2145. Řekni mi, co vidíš, Steve. Už nic nechci vidět, už to nechci cítit. Brzy to budou. Pak uvidíte. Můžeš mi říct, co vidíš? Steve, pacient neodpovídá, konec vyšetření. Vyčerpali jsme všechny známé formy léků ve snaze najít způsob, jak zabránit postupu této neobvyklé demence. Stále ještě čekáme na jakékoliv informace od psychiatrů ze země. Naše možnosti rychle ubývají. Jsem už četl. Zdravotní hlášení 16.8 2. listopadu. Znovu už to poslouchat nebudu, to je pořád to samý. Všichni o tom mluví jako o demenci, ale přitom to není žádná nemoc. Oni prostě jenom zešíleli po tom, jaký hrůzy na té druhé straně viděli. No a my vlastně v průběhu té hry je potkáváme už od začátku. Ty monstra. Ty děsivý zvuky. To se prostě na psychice podepíše. Už jenom z takovýhohle zvuku bych byl podělaný strachy, kdybych tam byl naživo. Když si dobře vzpomínám, tak se musím dostat tam. Tady je dobrý si to uložit, protože tam se musí dostat tady přes tyhle ty
skříňky, nebo jak to mám nazvat. Co to? Teďka musím vlastně tu skříňku dát zpátky. Ideálně do té prostřední řady, do té horní, ne, protože tam je málo místa. A vždycky se mi aspoň jednou stalo, že se mi ten skok nepodařil a v důsledku přímáčnutí k té stěny jsem umřel. Takže do čtvrtstoupu si sem a do šestky. Kód k tomuhle jsme získali už někde na začátku hry. Zase použiju ten tablet, ať to nemusím složitě hledat. Tady. Takže 9, 3, 1. Nejsilnější zbraň ve hře, ale je hodně nebezpečná. Na rozdíl od těch ostatních se střílí tak, že se musí tlačítko pro střelbu chvíli podržet, čímž se zbraň nabije. Čím díl nabijíte, tím silnější střela je. Ovšem pokud to podržíte příliš dlouho, tak zbraň vybuchne a je po vás. Se převážně na siláky nebo skupinu nepřátel, jelikož střela po zásahu exploduje, takže způsobí ještě další zranění navíc. Ale munice do ní moc není, takže se vyplatí šetřit. Kód zámku 972. To je někde tady? Jo, tady. 972. A další článek do BFG. 4 asi maximum, že? Jo. Systém Halo deaktivovány. Jo, teď jsem vlastně z druhé strany, předtím jsem byl tam. Tak a zrušil jsem mu zvučení. Kde seš? Tak a teď zpátky. Těm vězeňským celám. Počkat moment, jdu špatně. Tady. Chtěl jsem sice vytáhnout plazmovou zbraň, ale špatně jsem kliknul.
teda respektive zmáčknul. A nevadí, účel to splnilo. A už jsou na svobodě. Já musím zlikvidovat. Zas slyším to klepání. A tady další pedáčko. Tak probíjím ty celé kruhy všecky a pak se na to podívám. Už nic není. Vidím, že za chvíli už to bude zase půl hodina, tak skouknu ty PDAčka. Pokud to bude chvíli trvat, což asi bude, tak přehraju ty zvukový záznamy a asi to už ukončím. Zvukový záznam Phila Wilsona, lékařského technika z laboratoří Delta. 20. října roku 2145. Za ty 3 týdny, co jsem tady, jsem byl svědkem 3. testu teleportu. Sehnat dobrovolníky je čím dál tím těžší a není se čemu divit. Po návratu všichni křičí jako blázní něco o démonech, jezere krve, ohni, síře a tak. Zpočátku jsem tomu nevěnoval moc pozornosti, jenom jsem dělal svoji práci, ale pak se to stalo Robertu Claytonovi. Potkal jsem ho hned ten den, co jsem dorazil. Ten člověk žvejkal kamení a plival štěrk. Fakt drsnej chlap. Když jsem ho pak musel nadopovat sedativy a odtáhnout to slintající tělo do izolace, začal jsem jít docela nahnám. Jakmile to bude možné, nechám se přeložit někam jinam. Co ještě mrknu na maily? Reklama mě nezajímá. 5, 3, 8. Jak jsem byl požádán, zaznamenávám toto hlášení o svém prvním průchodu portálem. Zde je svobodník Frank Sinders. 15. října 2145. Vlastně ani nevím, kde bych měl začít. Vypadá to, že jsem svou první cestu přežil a necítím žádné obtíže. Necítím žádné z příznaků, které hlásili ostatní, kteří zde byli přede mnou. Ale teprve se tu rozhlíží. Celé tohle místo vypadá zaplať pán Bůh opuštěně a bez života. Ale ty plameny a k tomu ten strašný žár a ještě k tomu ten příšerný bůh. Je to tu cítit smrtí, rozkladem a spáleným masem. Zítra se vrátíme s několika lepkouny, teda svědci, a začneme zajišťovat předsunuté pozice a předpokládáme také vypuštění průzkumných droidů. Musím přiznat, že co se mé osoby týče, mám z tohohle všeho vážně špatný pocit. Nechápu, co to vlastně děláme a co se snažíme dokázat. Svobodník Sinder skončí. Tak dobře, takže tady v tomhle bodě se s vámi pro dnešek rozloučím a dál budeme pokračovat zase příště. Takže já vám děkuji, že jste se dívali a zase u dalšího dílu. Ahoj.